Pěkný den, já vás vítám u výukového videa pro Dětskou technickou univerzitu, kdy si dnes budeme ukazovat hydraulický obvod. Takže hydraulický obvod, což z názvu vyplývá, je naplněn hydraulickou kapalinou, může to být samozřejmě i vodou, pokud se podíváme na to, že máte čerpadlo třeba na pitnou vodu a transportujete vodu do svého rozvodu v domě či kamkoliv na zalévání zahrady. Opět médiem je voda. Zde, protože to je hydraulický obvod, jsou speciální hydraulické oleje, v dnešní době dokonce i ekologicky odbouratelné, to znamená při jakékoliv poruše a úniku tohoto média je to bez problému pro přírodu a dá se to krásně odbourat. Ale my bychom dneska měli zvládnout to, co to vlastně ten hydraulický obvod je, jak se skládá, z jakých komponent se může montovat a podobně. Takže základem je nádrž, kde je určitý objem tohoto hydraulického oleje, kde samozřejmě taktéž dochází k uklidnění kapaliny, kde dochází k vychladnutí kapaliny, což vidíte krásně žebra, aby byla připravena pro další jakoby vstup do tohoto okruhu. Dalším členem, což je ten nejdůležitější, je čerpadlo. Čerpadlo v tomto okamžiku je schované v této nádrži, protože je přímo potopeno v oleji, ale my vidíme jenom ze zhora elektromotor, který jej pohání. Tento čerpadlo vlastně nám dává zdroj tlaku a zároveň i objemového množství. Víme, nebo pokud jste studovali ve základní fyzice, že tlak je síla na plochu, takže v tu chvíli víme, že ten tlak nám vytváří sílu potom na takzvané hydraulické motory, který máme pro příklad uveden zde, to znamená dvojčinný, kdy nám z jedné strany proudí kapalina a tlakem krásně vytlačuje píst a zase z druhé strany, pokud pošleme kapalinu, opět nám zasouvá píst a vykonává nám tím pohyb. Takže to je jeden z koncových prvků, takže jsme skočili na začátek a zároveň i na ten konec. Ale mezi tím jsou dopravní v uvozovkách nebo zařízení pro dopravu tohoto hydraulického oleje, což tomuto říkáme, jsou hadice. Pro hydrauliku jsou speciální v tom, že můžete mít mnohem větší tlaky, mnohem větší síly. A to ne v kilopaskalech, ale v megapaskalech. To znamená, někdy i můžete mít 16 megapaskal, 20 megapaskal, 30 megapaskal. Takže tyto hadice by měly tento tlak vydržet. Samozřejmě můžete spojovat různými způsoby, což vlastně vidíte, že ty konce mají speciální koncovky. Buď přímo na šroub, to znamená, můžeme rovnou zašroubovat a utáhnout, což uvidíme na dalším příkladu, a nebo takzvané rychlospojky, což jsou zde, což jsou krásně to, že můžeme hydraulický obvod zapojovat přímo. Pokud vyzkoušíme ještě z nějaký další komponenty, takže snadno a rychle můžeme zacvaknout a máme spojeno. Jednotlivé komponenty můžete skládat tak, jak obvod potřebujete. Chceme-li přesouvat pístem třeba nějakou komoditu, použijeme píst, použijeme rozvaděč, použijeme hadice a čerpadlo. Aby jsme si to zhruba popsali, tuto cestu. Takže od čerpadla jsme si řekli už, jak funguje i ta nádrž. Máme dopravovanou kapalinu pomocí hadic do centrálních rozvaděčů anebo do přímých rozvaděčů. My si ukážeme dva typy. Jeden například, který je řízen elektrickým impulzem, to znamená z řídící jednotky přijde impuls, chci jet s motorem doleva, přepnu šoupátkový rozvod tak, aby tlaková kapalina šla přesně na ty dva obvody, aby píst šel třeba doleva. Zastavím v nulové poloze a třeba přepnu zpátky v tomto cyklu zase doleva či doprava atd. A takhle by to pokračovalo dále. Takže což je elektrorozvaděč. Vy jste se setkali, nebo možná už jste viděli, třeba automobilové jeřáby, viděli jste spoustu zajímavých technických zařízení, kde třeba byly ruční rozvaděče. To znamená, já to zařízení jsem ovládal přímo já, to znamená přepnutím rozvaděče do jedné polohy, píst mi šel dál, nebo bagr nabíral, nebo jeřáb zvedal, nulová poloha a druhá poloha. Opět je zde vidět, že máte zase ty vývody a zase máte možnost přepínat ten proud té kapaliny do jednotlivých větví. Takže to jsou ty důležitý prvky rozvaděče. Těmi dopravujete kapalinu, řídíte rovnou tyto hydraulické motory, abyste dělali konkrétní pohyby. Ale
Což na tomto zařízení vidíte ještě spoustu dalších jiných. A to třeba tlakoměry pro ukázku tlaku, pokud se na něj podíváme blíže. Opět vidíte krásně koncovky, můžete napojit do tohoto obvodu. Chcete samozřejmě i například redukovat tlak, aby píst jel pomaleji, tak tomu nám slouží další komponenty. Takže takto pomocí těchto komponent můžete skládat celé hydraulické obvody. Zapomněl jsem zmínit, že výhoda hydraulického obvodu je, že při vysokých silách tyto součástky jsou velmi malé. Takže proto se využívají třeba na mobilní jeřáby, mobilní drtiče a podobně. Dále můžeme vidět, jak jsme řekli, u těchto rozvaděčů řídící systémy. Řídící systémy můžou být, jak jsme řekli, buď ručně, nebo může být počítačově řízený, nebo to můžou být takovéto PLC systémy, nebo, jak uvidíte ještě na ukázce, můžou být řízení pomocí třeba Arduina. Což někteří z vás už si s tímto systémem třeba hráli, tak můžete i tyto obvody řídit tímto malým systémem. Jak bylo řečeno, nyní máte možnost vidět řídící systém spojený s profesionálními výkonovými částmi a pro vás připraveno řízení pomocí Arduina. Takže pokud zapneme, nahodíme systém Arduino a je vidět, že na displeji už máme připraveno na start hydraulického testu a systém nás vyzývá na stisknutí tlačítka Start. Pokud stiskneme tlačítko Start, tak vidíme, že nám běží jednotlivé cykly, kde je měřen tlak, kde je měřena i teplota.